zpátky na morál, páteční přípravu těžkou bude hodnotit nový obránce Jan Niko. Tak Honzo, co se ti vybavilo, když si se dozvěděl, že půjdete sem na sjezdovku? No tak kluci mě už jako v týdnu nějak strašili, že to bude těžký a dali mi nějaký noty, jak to mám běžet, že to nemám z začátku úplně napálit a jsem za to vděčný, bylo to fakt jako náročný, ale všichni víme, že ta sezona bude těžká letos a my se na to musíme připravit i po té morální stránce. Ve tvé kariéře v přípravě kolikrát si vybíhal to, co normální smrtelník zvládne na lyžích od zhora dolů a vy musíte běžet? Tak vyloženě je takhle jako, já nevím, kolik to by mělo přes ten metrů, jestli něco kolem 800, tak takhle asi velký ne. Běhali jsme taky s Benátkama na Ještědu, ale to byly jako kratší trasy, výběhy do kopce, takže tady to snad asi poprvé v kariéře. Pátek večer dneska, projeví se to nějak, budeš odpočívat, nebo jak myslíš, že to na tebe zareaguje? No tak ještě mi těžká cesta domů do Liberce, takže to budu muset přežít a pak si odpočinu přes víkend s manželkou. Jak jinak hodnotíš celý první týden přípravy i v Zeus Powerhouse u crossfitového specialisty Míry Skály, tak jak to na tebe doléhá? Jo, tak u toho Míry to je v pohodě, makáme, jdeme takový silový cviky a postupně se budou zvyšovat váhy, takže si myslím, že to odmakáme a připravíme se dobře na tu sezonu. Co v Dukle Jihlava, si tady vlastně první týden, jak tě přijali kluci do kabiny, jak si zapadl? Znáš třeba Pepu z Kořepu nebo další? Tak znám trošku Pepu z Kořepu a Bilču, trošku Havrana ještě a jinak kluci jsou v pohodě, všechno tady je super, takže doufám, že uděláme dobrou partu, protože od toho to začíná a v sezóně budeme chtít dojít co nejdál. Dobrá, díky moc. Taky díky.